Takže jako první jízdí Sebastian Kellerman. Mladý frenštátský skokan, za ním Václav Šmahlík. No a v tuto chvíli už nám přijíždí tady Vojtěch Matějka. Další z frenštátských nadějí je Josef Brodský. Takže zatleskáme i Pepíku Brodskému a pozor, s vlajkou zúčastněného Norska jede Benedikt Holub. Polskou vlajkou Radek Selcer. A v tuto chvíli se slovenskou vlajkou Jasím Sabry. Ježi, to nestíhám. S vlajkou slovínská, pardon, Klára Kubečková a poslední vlajka podadatelské země, tedy česká vlajka v rukou Petra Vaverky.